Takhle. Jo, tady na tu větev možná. Teď to skoč. A to hnízdo je... To sakra ztratil z ohledu. Jo, tam je. Hop. Ne! Blbe! Špatně. Konore, špatně. Sem. Stačí jenom sem. Přepust, asi no. Tak a další. Tady je rovnou vyhlídka. Tak když už jsme tu, je to kousek. Stejně bych tam vám musel jít pro další pero. Vidíte, už se mě bojí, no i když já jsem taky běžel proti němu jak šílenec. Takže bych se lekl i já. Kdyby se proti něj vyřítil takovýhle indián, tak bych se lekl taky. Tady máme vyhlídku, jo. Schválně si tam bude orel. To je šupé nahoře na skále, jo, aha. Tak jsem dostal. Možná tudy? Možná tudy? Možná ne. Možná tady má. Neskoč dolů. Prosím tě, Connor. Já mu fakt nebudu říkat tím jeho indiánským jménem, protože to je pro mě něco nevyslovitelného. Takže... Co jsi málem zabil, kámo? Neblbni. Ups. Špatně. Tady má nahoru. Ale tak když tam přece vyleze minule. Neblbni. To předpokládám, že teďka... Tady má asi po téhle skále, ne? Vylezeš to? Jo, něco tady... Jo, úplně suverénně, já jsem ho podcenil. Jsem mohl tady to takhle přeručkovat a ten. Ty tudy? Ne, ani omylem. Tudy zdá se. Šmará, jak je to vysoko ještě, ty brďo. Ale jsme tu. Už skoro. Ne! Neblbni. Chceš si zabít nebo co? Můj bože, to snad ne, ono je to někde úplně jinde. Ty vole. No, tak na to bych si teda fakt nikdy netrouf. Já už to vidím. Asi. Ten nejvyšší strom v historii. Potkávali jsme ve Verku. Tak les nahoru, kámo. Mi neříkejte, to je nade mnou ještě. Jo. Ne, to jsem nechtěl. Hej, já, hej, já. Jak vylez nahoru? Jo, ono je to tady, sorry. Tady je pírko, očividně. No, do toho vidím teda teď tady. Ježíši Kriste. Jsme chtěli jenom pro pírko, ne? Tak kde je nějaký další? Tady. Jestli mi to zapíše, v současné vzpomínce není oblast dostupná, nech se zblázním.
hru určitě na špatnou stranu. Teda ale fakt nevím, jak to slezu. Víte co? Fuck this! Oh shit! Ups. A opustil jsem, když mi na to musel dělat si znova, ne? Ne, ta vyhlídka by měla být hotová. Je doufám hotová. Teď nevím, jestli jo nebo ne, sakra. A jo, vypadá to, že jo, mám dvě pírka. To je někde jinde, takže já si myslím, že je splněna, uf. Však jsem připadal, já si prostě zajdu pro další. Když mám dvě, tak si vezmu jedno z toho stejného místa a nazdar. Myslím, nebudu párat. Se trochu jako blbý. Vlastně to ani nedává moc smysl, ale tak... Já neprotestuju. To hnízdo je na druhé straně, Konre. Aha. Že se vydám ke značce. Kuse. Neboj, tentokrát tě nezabiju. Tak. Jdeme za ním. Hop, už. Au. No nevadí, půlka života. Jdeme. Já, segu de dom zom, ty ní vahra roro ke danuka nehm. Agua já no wanda de gadora tra wiyan. Už to byl zase na mě. Anguri hunio, kanadakta ezot kodina gerenio, toan di jadorade. Dohum tohum yo snore anutayo kwate. Yot kwenyes ya kan heyate. Kaya ta noru ne giga de hahum tanega. Onek tiya de waterifu a kwenyas tage ne sa oyera. No co mi to spíš na nový mail? Čem to sakra furt mluví? Už na lov? Ha? Ho můžu lovit, jo. Když ano, jakože na to mám special mapu, jo. Najděte zabité a staněte zajíce v pátrací oblasti. Dobře. Zajíčku. Zajíc. Tada denak totas aun dasa de sanuni. Toga anze sadovate. Ande vadu. Tak pozor, přišleme si o zajíci. Co to je zajíc? Já zase prostě jenom tipy. Nege ne kario. Tanu jan vado racera jan dakne. Agua hned stizni vade sani. Ona, on čo džera, tu onek ti jan se tvar. No, z něho teda hodně zbylo. Ta rorok sne gundirio. Jo suma garde, ti de vatskan hukwa. Ti ka hevi hrata. Zeza, kanak ti jo ne ka ajut karhara. Štěpí na láně oka. Já to musím držet, jo. Chudák zajít. Proč je otočenej? Kam to zat karhára? Kam kaníjat? Jo janere, hau jade nianda ne zaha kariho damána je de niena, zini karíve si genir háre. Ty brďo, po Jelenovi teď půjdem.
Nevidím žádnou stopu. A co medvěda? Třeba na medvěda by si stoupil taky. Ale stopa. Ya, kayang kuire tanu kahure onaya angka taksa te ne kanehum. Negi gas kaya da kes. Hori maru kama. Si anjena. Ona kis kena su a anke. Toka oske no tu ayunke nika ama deko. Takwa de roro. Ty bro, holí má rukama zabije Jelena. Nebo vlastně tohle srnka říkal, ne? Co blázen, tyjo. Já bych to nedokázal, jednak z toho, že prostě nemám, nevznám ten grif, a za druhý bych prostě nedokázal něco zabít holýma rukama. Rozhodně ne zvíře. Cítí mě, ne? Ahoj, srno. Promiň. A... No tak jistě, jako já vím, že mě vidí, protože já jsem netušil, jak jí zabít. Jelen, to je srna do prdele, o čem to mluvíte? Uchem říkali, holejma rukama. To jeho zlomí vás, nebo co, sakra? No asi. Tak pojď, srnko. Ona deni roroke, vino hoda deo dohun zohun. Páme na Jelena, abychom jsme v životě neviděli Jelena, i když to je srnko. Jelen. Co je to jelen? Jestli tohle je jelen, tyjo. Já nevím, já bych řekl, že to je srna tohle, ale tak. Nebo v Americe žijou nějací retardovaní jelení bez parohu. Jelenice, zvěřina, jelení mozek, super. Jelení ocas, jelení srdce, mňám. Škoda, už špatně tady je ta. Chudák zajíc. Já vám vzal tu druhou. Tím, že tom zóny ségu, nechci jatě, co kyní naktude. Ale jo, furt. Dochází baterie, no. Prostě nebuď sračka. Lovte více než jeden druh zvířete, chyťte pomocí klínají náboj s okem a to nevím poslední. Sakra. Takže dáme návnadu a zároveň s tím tam dáme voko. Kdyby to teda šlo.